Jdeme se podívat na to, proč lidi nesnáší Mr. Beasta za to, že pomáhá lidem. Hele, jak jsem tady tohleto drama viděl a měl jsem k tomu docela dost co říct a je to fakt asi nejbizarnější drama za poslední dobu a Mr. Beast prostě nemůže mít chvíli klid, takže hele, jdeme se podívat na to, co se děje. Let's go. Mr. Beast, prvým jménem Jimmy Donaldson, je nejznámější youtuber na světě. Začal natáčet ve 13 a dnes je mu 25. Jeho YouTube kanál má 210 milionů odběratelů a jeho nejsledovanější video, kde nepodobuje Squid Game, přes 500 000 000 zhlédnutí. Což je insane, ty vole, to jsou prostě takovýhle číslo na youtuberském videu a nemusí to být ani žádný videoklip nebo hudební klip, to je, ty vole, to je šílenost. Úplně každý jeho video, který vydá, má více než 100 milionů zhlédnutí, což je víc, než má většina videoklipů od známých zpěváků. Do YouTube dává úplně všechnu svou energii a proto má dohromady 5 kanálů. Má kanál Mr. Beast 2, reakční a herní. Všechny z nich mají přes 30 milionů odběratelů. Ten nejdůležitější z pěti je ale jeho dobročinný kanál Mr. Beast Philanthropy. Tam má videa... A tak neřekl bych, jako takhle v počtu sledovanosti odběratelů, to asi není ten nejdůležitější, jako nejdůležitější jeho hlavní kanál, že jo, ale jo, tady má taky hodně zásadní videa. Jako rozdali jsme 30 milionů dolarů v jídle, postavili jsme sirotčinec, přinesli jsme vodu do Keni, postavili jsme dětskou nemocnici, rozdali 20 000 bot, postavili studny v Africe, nebo koupili domy bezdomovcům. Má tam desítky úžasných videí a dohromady už pomohl milionů. Já musím říct, že úplně u každého z nich brečím, jak jsou úžasný a jak je v nich strašně vidět ta emoce těch lidí. Tři podobný dobročinný videa dal ale i na svůj hlavní kanál. Jedná se o video Pomohl jsem tisíci lidem poprvé vidět. Ano, kde z toho lidi, ty vole, hrozně hrotili, že... Já ani nevím, proč to lidi hrotili. Jakože Mr. Beast tam ze sebe dělá nějakýho nadčlověka a že ta náhledovka je prokletá. Tyhle věci prostě úplný... co řešit, když nemáš co řešit, že jo, klasicky. Pomohl jsem tisíce lidem poprvé slyšet a nedávno vydal Postavil jsem 100 studní v Africe. Tohle jsou všechno úplně úžasný videa. Kvůli nim má ale teďka ohromnou spoustu hejtu. Pojďme se podívat, proč tomu tak je. Není žádný tajemství, že Mr. Beast si vydělává ze svých videí miliony dolarů. Je to jasný, ty videa mají stovky milionů zhlédnutí. Když se ale podíváte trochu hlouběji a poslednete si nějaký rozhovory s ním, tak zjistíte, že to opravdu není tak, jak se zdá. Ano, tyhle peníze teoreticky vydělá, ale on je hnedka dá zpátky do toho kanálu. Jeho průměrný video ho stojí 1 až 3 milionů dolarů. Ale z průměrného videa vydělá okolo 500 000 dolarů. A to samozřejmě nestačí. Takže ten zbytek peněz získá od sponzorů, od různých firem, nebo třeba ze své vlastní značky, z merče a podobně. No a díky tomu pořád může dělat lepší a lepší videa, tím pádem i dražší a dražší videa. Víte si, co on dělá za šílené. Ale on je taky šílený, že Mr. Beast má na tenhle typ obsahu takový monopol pomalu. Nebo jako monopol je špatný slovo, protože ono tenhle typ obsahu dělá dost lidí. Ale prostě vždycky tady v tomhle bude na topu a nikdo v tom nebude lepší než on. Protože to, co všechno bys musel obětovat, abys v tomhle byl lepší než on, to podle mě málo kdo má jako šanci nějak vůbec dohnat. Šílenosti. Dělal Squid Game v reálném životě, kvůli kterému musel postavit úplně celý filmový set, aby tam mohl natočit. Potom dělal video, že poslední, kdo opustí kruh, vyhraje 500 000 dolarů. Takže nejenom, že ho něco stojí zaměstnat lidi, koupit techniku, pronajmout místo, kde ten kruh bude, ale ještě k tomu, kdo vyhraje, musí dát 500 000 a taky dává peníze lidem, co nevyhráli. On pořád celkově rozdává peníze. Kupuje lidem auta, teďka dal na Halloween na nějakýmu random dítěti, který k němu šlo koledovat, ten dům, ke kterému šlo koledovat. Ale tohle všechno... Ale on je šilený na nějakým levelu, jako na nějakým levelu celebrita, Mr. Beast vlastně je. On aj říkal v jednom podcastu, že on když jde nakupovat, tak stačí, aby se s ním chtěl vyfotit jeden člověk a ono to strhne takovou pozornost, že reálně pomalu už máš jako fakt potom řady lidí, co se s ním chtějí vyfotit a je to jako by šel na nějakou akci, přitom si jde jenom nakoupit. Že až jako tak obrovský slavný je, že to je fakt na úrovni celebrit a jako ten životní styl je absolutně šílený a hlavně to člověk, který jako non-stop pracuje na videích. No, mu vydělává ty další peníze, který potom může investovat do těch dalších. Škoda, že Mr. Beast nemůže koupit tvůj merch, nejsem milionář. To je škoda, Mr. Beast si ho koupit nemůže, ale vím, kdo může. Jste to právě vy a můžete si koupit nejsem milionář merch na bigemerch.cz.
První odkaz dole v popise a můžete se obohatit právě teď na tady tento podzim. No jo, máte zlatou pravdu. Dalších videí. Je to takový nekonečný koloběh, že vlastně on potřebuje strašně moc peněz, aby vydělal strašně moc peněz a aby potom mohl udělat video za strašně moc peněz. A jenom abyste viděli, že on třeba ani sám nebydlí v obří vile, tak tohle je jeho byteček, který má ve svém nahrávacím studiu. Takže i přesto, že si vydělává stovky milionů dolarů ročně, nebydlí ani v domě. Co je ale ještě víc obdivu. Jako bydlí, má barák, ale není to jako žádný, je to prostě jako průměrný barák, není to nic jako nějak luxusního, ale jo, většinu času tráví v tom studiu. Hodný je to, že on je schopný z těchhletech masivních kolotočů peněz vždycky pár milionů dolarů vytáhnout a dát je na dobrou věc. A o tom se dneska budeme bavit. Jedno video, o kterém se budeme bavit, je to, kde právě postavil 100 studen v Africe a strašně moc lidí s tím má problém. První důvod, proč to hodně lidí naštvalo, je to, že Mr. Beast údajně tady v tom videu propaguje stereotyp toho, že Afrika potřebuje charitu a celkově, že Afrika závislá jen na dávkách. Jimmy v tomhle videu nic takového neřekl a myslím si, že každý inteligentní člověk. Jo, on tam nic neřekl a hlavně on jediný část toho videa, co by něco takového naznačovala, byla, že Mr. Beast v tom videu říkal, že je smutný, že s tímhle nic nedělá vláda a že prakticky tohle dokáže udělat YouTuber. Něco v tomhle smyslu říkal, což jako je prostě pravda, jo, je to reálně pravda a neřekl bych, že to je nic moc jako kontroverzního, a lidi z toho hnedka začali dělat to, že to rozšiřuje stereotypy, že běloši musí pomáhat chučím zemím a prostě strašně, strašně moc vytáhaný za uši a že z toho kauza, která reálně nedává žádný smysl. Člověk ví, že v Africe jsou i obrovský města s mrakodrapama a je tam hodně bohatých lidí, taky tam jsou ale chudí lidi a je tam velká nouze o jídlo a o vodu. A to je prostě fakt, on neříká, že všichni lidi dělají to a to, on jenom prostě natočil video, kde někomu pomáhá. Taky to naštvalo ale i dost aktivistů a podobných lidí, kteří dál taky pomáhají, což je snad ještě zvláštnější. Jim vadí to, že Mr. Beast je nějaký bohatý běloch, ano, tohle to jeden z nich napsal, z Ameriky, který přijede do Afriky a pomáhá lidem a všichni mu za to dávají hroznou lásku a podporujou ho. A tohle ho štve z toho důvodu, že ten samotný aktivista to třeba už dělá roky, ale nikdo mu nikdy tolik lásky neprojeví. Jo, no, tak ty vole, potom se jako, potom je možná k zamyšlení, jestli to děláš kvůli tomu, že chceš pomoct, nebo kvůli tomu, aby ti lidi děkovali, ty vole. Jako jestli to děláš kvůli tomu, aby ti lidi děkovali, tak se na to rovnou to jako, to prostě, pobrej si, no, přesně pobrej si o tom, jako, co s tím, ty vole. Jako reálně Mr. Beast to dokázal udělat ještě líp, protože on nejenom, že pomohl, ale inspiroval stovky tisíc dalších lidí, pokud ne miliony, aby dělali to stejný a taky šli ven pomoct. Což je to, co i přesto, jak moc může být snaživý ten aktivista, tak to je něco, čeho on třeba jako nedokázal. Jo, takže jako, ty vole, jako prostě pomáháš kvůli tomu, že chceš pozornost toho, nebo pomáháš kvůli tomu, že chceš reálně pomoct? Pokud je to to druhý, tak tohle je něco, s čím bys vůbec neměl mít problém. Ano, je dost možný, že lidi neocenujou podobný aktivisty dostatečně, ale co s tím má co společného Mr. Beast? Taky lidem vadí to, že z toho udělal video, že vlastně používá tuhle tu dobrou věc pro vydělání víc peněz. To ale taky není vůbec pravda. On kdyby nedělal YouTube videa, tak nemá ty peníze na to, aby pomohl dalším lidem. Druhá věc. No přesně, a hlavně to ty, hlavně jak jsem říkal, jo, ty lidi, co ty videa sledujou, tak to může inspirovat k tomu, aby udělali něco podobného, což je strašně obrovský vliv a já bych řekl, že zrovna Mr. Beast to využívá snad nejlíp, jak jen může. Takže všeobecně nemám rád, když jako někdo dá peníze na charitu a lidi mu začnou psát, ne, to děláš jenom pro sledovanost, jenom proto, aby tě lidi měli rádi, jenom proto, aby si měl prostě lepší PR a tady tyhle ty. Přitom je úplně, já bych řekl, že úplně jedno, jaký úmysl máš za tím, že pomůžeš charitě, hlavně je, že té charitě pomůžeš. A je úplně jedno, ty vole, jestli si to chceš dát do daní, vole, aby se na tom ušetřil, nebo kvůli tomu, že chceš fakt pomoct. To je úplně jedno, ty vole, hlavně, že té charitě pomůžeš. Já nechápu, proč pořád lidi tady v tomhle hledají nějaký kópium pro to, proč ty lidi jsou kvůli tomu špatní. A nejhorší je, že lidi, co se na tohle nejvíc stěžujou, jsou lidi, co měsíčně pošlou přesných 0 korun na charitu. Věc je to, že na konci tohohle videa a na konci i více videí řekl, že z toho nemá ani korunu, že i všechny peníze, které to samotné video udělá, půjdou zpátky na tuhle stejnou
dobrou věc. Zároveň to není jenom tak, že on v tom videu pomůže a potom se tam už nikdy nevrátí. On pomocí tohohle videa vybere ještě mnohem víc peněz, jelikož do popisku vždycky dává odkaz na nějakou nadaci a díky tomu potom těch studní postaví ještě další stovky a to už ani netočí. Potom jsou i Rejpalové, kteří třeba říkají, že neměl postavit jenom 100 studní, ale měl jich postavit rovnou 1000. Jo, to je klasika. Kdybych postavil 1000, tak mu řeknou, a proč se nepostavil 10 000, však to už je o to kousek, že jo? Vsadím se, že lidi, co tohle píšou, v životě neposlali ani korunu na jakoukoliv nadaci, ale oni potom hejtujou někoho za to, že postavil 100 studní. To je to stejné, jako když milionáři pošlou třeba 100 000 na charitu, tak to lidi hnedka začnou přiměřovat jako k jejich platu. Když řeknou, ale hele, proč si poslal jenom 100 000, když na účtě máš 10 000? To bys měl poslat aspoň milion, ne? A mezi tím to ti napíše Pepi, který vydělá třeba 30 a na charitu nepošle ani korunu. Klasika, naprostá klasika. Víte, kolik stojí jako vyvrtat studni? Vyvrtat jí 100 metrů, nebo kolik musí on vrtat, potom postavit potrubí, který tu vodu roznáší do dalších vesnic, zároveň v tomhle stejném videu. 10 tisíc, chtěl jsem říct 100 tisíc, já už nevím, co jsem řekl, prostě násobek. Pomohl i nakoupit vybavení do škol, počítače do škol, tabule do škol, postavil tam v nějaký vesnici i most, protože měli hrozný most. Dal asi 300 dětem jízdní kola a asi milion dalších věcí, které ani nebyly v názvu, ale... Ne asi, měl tam místo toho postavit studnu na ropu, měl tam normálně postavit ropný pole a ještě na tom profitovat, to by byla cinkačka teprve. Postavil jsem 100 ropných polí v Africe a ještě potom na tom profitoval, než jsem tam tu ropu vytěžil. A jen tak to prostě udělal, protože viděli, že to potřebujou. To video je vážně tak dojemný a tak skvělý, že vůbec ne... Proč si poslal 100k, když máš na účtě 10k? Ježíš, tak to jsem se přeřekl, ale chápete, jak to myslím. Nechápu, jak tohle někdo může napsat, ale Rejpalové se najdou vždycky. Nejpopulárnější hate na tohle video je od jednoho afrického influencera, který vypsal přímo 7 bodů a 7... Ježiši... Popsal celou africkou vesnici, jako lidi, kteří bydlej v nějakých horších podmínkách, nevím, bych přeložil hac, prostě jako... jako lidi, co prostě bydlej v chatkách. Což je prostě s***ka, to... Reálně on prostě ukázal realitu, v jakých podmínkách tam ty lidi bydlej, o čem to meleš. Jasně, že nebude dávat studnu do nějaké bohaté části, kde lidi vody mají dost. A ukáže tam, že tam lidi bydlej ve vilách. To nedává smysl reálně. Ukazuje, že všichni Afričani nemají dostatek pitné vody. Zase to není pravda, on ukázal, že jenom lidi v téhle části nemají dost pitné vody. Nikde tam neříká, nikde v tom videu neříká, že všichni tady v téhle africké, teda že všichni v Africe jsou chudí a nemají pitnou vodu, to tam reálně nikde neříká prostě. Studny v roce 2023 jsou ofenzivní. Proč místo toho nepřidat boreholes or pipe-borne water? To upřímně nevím, jaký je tím rozdíl, takže na tím nebudu dělat žádný moudra, ale... Ty vole, tak seš asi ne, to je úplně jedno, že to je zastaralý, hlavně, že tam je voda, prostě. Co to je za argument, možná kvůli tomu, že ty studny jsou levnější? Já fakt nevím, ty lidi jsou totálně v***ný, proč bys na tím vůbec polemizoval? Afričani nepotřebujou dotace na vodu, nejsme až tak chudí a žízniví. Jo, tak to je přesně ten důvod, proč tam ty lidi pili ty vole ze zakalené vody. Oni tu vodu nepotřebovali. Zase takovou žízeň nemají, oni si s tou zakalenou vodou a s tou znečištěnou vodou vystačej. Pohoda, že jo? Jasně, proč ne? Afrika je kontinent, který má více než 54 zemí, musí být více specifický s tím, kam, kde byl. Vždy to tam bylo, ne? Když reálně v tom videu říkal, kde byl? To tam reálně bylo? This is the first of 100 wells we're gonna build in this video. Myslíš, že tam někde reálně byla? Ty vole, ty lidi jsou totálně v***aní, to je neuvěřitelný, ty vole. Ach jo, no nic, tak to bysme měli. Tohle je kapitalismus. Chce low-key využít tyhle země pro profit. No, abys to měl další profit, který může pomáhat dalším lidem, ze kterého bude další profit, který bude pomáhat dalším lidem. No, tak to je, hele, jako sorry, ale bohužel kapitalismus tyhle problémy vyřeší. Nebo minimálně řeší víc než ten než systém, který tam aktuálně je, jako sorry, bohužel. Ale jestli kapitalismus musí být řešení pro to, aby lidi mohli pít vodu, což je nejvíc základní věc, kterou potřebuješ pro život, tak budíš. Co je jako za problém? Nastavil Afričany pro globální výsměch tím, že postavil studny, o který jsme se nikdy neptali. Opačíva to, že ses o ty studny neptal, ty konkrétně znamená, že třeba jako ty... Země, ve kterých to postavil, to neuvítali, nebo třeba ty školy, kterým tam dal vodu, tak jako za to nejsou vděční, nebo jako by ty se s těma lidma bavil? Zajímavé.
Zajímavé usouzení, no. Bože můj, ty vole. Já doufám, že jsem tohle jenom špatně přeložil, že doopravdy nenapsal tak moc velkou s***, jako si myslím. Mr. Beast poslal donate? Koukejte na ně, koukejte na ty chodidla. Mám pro vás se naučit i slovensky a natočit další reklamu. A ať ti přestanou o mě psát, čky prosím, děkuji všem a myslím, že to student stačí nebo ne. Je to reálné, děkuji Mr. Beast. Thank you Mr. Beast for 20 Czech crowns. Thank you. Good, good, good. Yes, yes, I will build wells, yes. Problému, který s tímhle videem má. Za prvý, popsal Afriku jako vesnici, kde žijou lidi pouze v chatrčích. Mr. Beast nikdy neřekl, že Afrika je jenom to, co v těch videích ukazuje, ale no, logicky nepojede pomáhat do kapského města, když to mnohem víc potřebujou v malý vesnici někde. Jako kapský město je myslím taky asi docela v... Ale chápeš, jako i tak je na tom definitivně líp než jako jiný části. Ale to je úplně to stejné, jako kdyby šel pomáhat, jako kdyby třeba v Evropě, vzal bys třeba celou Evropu a někdo by šel dělat nějaký charitativní účely někam třeba do Rumunska, kde na tom ekonomicky nejsou tak dobře, jako třeba ve Švýcarsku, chápeš, že ty bys použil jako argument, však proč nejel pomáhat ty třeba do Švýcarska, no protože tam to asi kurva tolik nepotřebujou, ne? Uprostřed pouště. Za druhé, předpokládal, že všem Afričanům chybí pitná voda. Nic takového v tom videu neřekl. Mě zajímá, jestli tenhle ten influencer vůbec viděl to video. Za třetí, vadí, neviděl, no. Mu urážlivé používat slovo studna v roce 2023. Proč nepoužil například potrubí s vodou? Ví tenhle ten člověk, co je definice studny? Není studna náhodou to, že vyvrtáte díru v zemi, dokud se nedostanete k čisté vodě a tu potom vyčerpáte nahoru. A ano, není to klasická kamenná studna, která se dělala před 100 lety, ale je to furt studna, jenom je to prostě moderní a zároveň... A hlavně studna je o dost lepší konce pro video, protože když dáš, že si postavil 100 studen, tak to, teda 100 studní, tak to zní o dost líp, než když napíšeš postavil jsem vole 100 potrubí s vodou, prostě, chápeš? Ten týpek to trolí, nemůže být tak dementní. No, určitě to jenom trolí, ale je to jenom troll, ok? Je to určitě jenom troll. Postavil jsem 100 potrubí s vodou v Africe, nezní tak dobře jako 100 studen. No, tady až mi mluví přímo z duše, jo. Moudrý to kluk. A pokud by ten název udělal horší, tak to video má méně zhlédnutí, tím pádem na tu dobrou věc vydělá méně peněz. Dále řekl úplně strašně naštvávající věc. A postavil jsem 100 ropných studní. In this video I will be building 100 oil fields. Jíha! Afričané nepotřebují žádné darování vody a nejsou ani tak chudí, ani tak žízniví. To bys měl říct těm dětem, kteří chodí 1 kilometr dvakrát pro vodu do nějaký hnědý bahnitý řeky, dostávají z toho infekce, umírají na to. A potom tenhle ten blbeček, který je očividně bohatý a žije v nějakém městě, napíše: my nejsme ani tak chudí, ani tak žízniví. Ty možná ne, ale velká skupina ano. A to je přesně ta skupina, který on pomáhal. Tu pomoc prostě potřebujou a nechápu, jak to může napsat. On to video fakt asi jako neviděl. Dál řekl, že Afrika je kontinent s 56 státy a že by v tom videu měl být konkrétní. Takže on v tom videu byl velice konkrétní. Byla tam mapa, říkal tam nejen jaký vesnice navštěvuje. Tam je to ještě takhle přímo napsaný. Ale i jaký města navštěvuje. Takže co je tvůj problém? Je tvůj problém to, že v názvu toho videa je postavil jsem 50 studní v Africe. Chceš do toho názvu vypsat každou vesnici, kde on byl. Šestý bod je to, že Mr. Beast používá Afriku a všechno tohle jenom pro výdělek. Jasně. A proto všechny peníze vydělaný z videa jdou zpátky tam a proto za tohle video utratil miliony dolarů. Ale on to dělá jenom pro výdělek. No a za sedmý prý uvedl Afričany k celosvětovému zesměšnění. Kvůli tomu, že tam postavil studně, o který se ho nikdo neprosil. Zase tohle by on měl říct očí do očí těm 500 tisícům lidí, kteří teďka žijou mnohem lepší život jenom díky tomu, že tam postavil studnu. Mají zdravou normální vodu, nemusí chodit kilometry každý den ve vedru s desítkama kilama vody. Asi tak, no, prývoč, já jsem to neviděl, ok, to je úplně očividný, to je argument, který by použil úplně každej. Na hlavě po nebezpečných cestách pouze přijdou do školy a tam si vodu načepujou, jako jsme zvyklí my tady. Ale on potom řekne, že se ho na tu vodu nikdo neptal. Odkud tenhle člověk je? On je asi na Marsu bydlí, ne? Taky mu dál vadilo, že Mr. Beast vyvolal vládu těch států, ve kterých byl, a vlastně řekl něco ve smyslu, že je strašně smutný, že tam musí přijet nějaký americký youtuber a že se o svoje obyvatele nestará ta vláda, která si o nich bere daně. It's weird that a YouTuber has to do all this stuff, but someone's got to do it, and if no one else is, we're gonna do it. As you can tell, it really does change the lives of the communities where we build them. Co si myslím, že... No, což je jako pravda. Jako sorry, reálně, jako je to pravda.
na tom není, myslím, něco, co bys jako mohl vyvrátit. On to však on to ani jako ke všemu neříká jako na celou Afriku, on to říká jenom o těch místech, který navštívil a byl ta pomoc, jo. Absolutně validní a je to pravda. Nechápu, jaký je problém s tím, že Mr. Beast tohle to řekl. Dál lidem vadí, že se Mr. Beast v tomhle videu ukazuje v moc dobrým světle, jako nějak... Já nevím, hele, Mr. Beast asi radši přijde, tam dá tam nějaký studny a potom tam ty lidi ještě okrade. On tam přidá studny a ukradne jim třeba peněženky a podpálí tam školy, aby jako, chápeš, aby se to vyrovnalo, aby tam nebyl v až moc dobrým světle. Takový polobůh, který pomáhá chudým lidem. Ta první část, že se vystavuje v moc dobrým světle, tím myslíš to, že vypadá jako dobrý člověk, protože pomohl 500 000 lidí v Africe? Jo, logicky, když uděláte nějakou dobrou věc, nějaký dobrý skutek, tak budete vypadat jako dobrý člověk. Jinak pokud vám ta matika pořád nematikuje, proč se říká, že pomohl 500 000 lidem, on postavil 100 studen a každá studna dá průměrně vodu 5000 lidem. 5000 × 100 je 500 000. No a ta druhá... Jo, tak samozřejmě jako každý člověk tu studnu využije víc než jednou, takže jako ono, je to taky přestřelený číslo, ale... Ale pořád ta pointa bych řekl, že docela stojí. Ta část, že se ukazuje jako polobůh, je asi kvůli tomu, že tam pro ně udělali nějaký rituál a vlastně ho tam přivítali, když přijel. To si myslím, že absolutně není nic, co on chtěl, jenom ty obyvatelé jsou prostě strašně vděční, že jim tam někdo dá studnu a tak pro něj udělali tohle. Nemyslím si... No jak říkám, kámo, mé Mr. Beast, aby příště nebyl v moc dobrým světle, tak měl někomu z těch lidí tady prostě vrazit pěstí. No to by se vybalancovalo, ne? Už by nebyl takový třeba polobůh. Chápeš? Skvělý nápad, že jo? To by vyřešilo všechny problémy. Easy. Tohle. Nemyslím si, že on tam přijel a řekl, pokud mi neuděláte rituál a přivítání a potlesk, tak vám nic nepostavím. Ale bože, nechápu. Ok, masty si, tak dobrý zase. Potyhle lidi. A ano, je to strašný, že jsme tady my v Evropě a v Americe a máme každý den přístup k nekonečnou pitný a čistý vody a že jsou někde děti a lidi, kteří nemají. To je hrozný, ale tenhle problém nespůsobil Mr. Beast. On naopak je ten, který mu pomáhá. A tak nechápu, že jsou lidi naštvaný na to, že Američan, YouTuber, bohatý milionář přijel a někomu pomohl. To je úplně nelogické. A samozřejmě, 90... Kámo, já už vím, jak to Mr. Beast udělal. On ten hej dostává právem, víš proč? On v minulém životě, kdy třeba 100 let zpátky, tak on přišel do těch vesnic, všem tam ukradl vodu, on ji všechnu sám vypil a potom, co to udělal, tak počkal, až se znovu zrodí jako Mr. Beast a půjde jim tam tu vodu vrátit a aby najednou z toho vypadal jako, že je on ten dobrý. To dává smysl, ne? To je za chytrý. Já si myslím, že to je, jak to doopravdy bylo. 5% lidí je na straně Mr. Beasta a jenom tak těch 5% lidí mají úplně absolutně nelogické myšlení. Takže ano, není to tak, že všichni ho teďka nesnáší. Okay, ale taraně. Je to pro mě úplně nepochopitelný, že vůbec existuje jeden člověk, který má proti tomu nějaký připomínky. Možná jediná validní připomínka z těch všech je to, aby tam Mr. Beast nezapomněl posílat nějakou kontrolu jednou za třeba 5 let, aby se podívali, jestli ty studny pořád fungujou, aby se ti lidi nemuseli vracet zpátky k pití té kontaminované vody. Jasně, měl by tam jít zpátky a případně to opravit, i když zase, jak může tohle být jeho povinnost? On už všechny ty věci dělá nad rámec, ale je jasný, že by to bylo skvělý. Pojďme se podívat na video, s kterým měli lidi snad ještě větší problém. A to je to, kde pomohl tisíci nevidomým lidem po... Ježíš, ne, tady tohle, doufám, že tam tady až vytáhne, že to je prokletý náhledák. Prvý v životě vidět. Jednoduše prostě zaplatil tisíci lidem operaci očí. Po vydání tohohle videa se na Twitteru objevil virální tweet, který teďka má 27 milionů zhlédnutí, kde někdo píše, že tohle video je strašně démonické, ale že vlastně neví proč. To je úplně nejlepší. Kámo, to je klasika, ano. Je to hrozně démonický, ale nevím proč a prostě tvůj argument je nevím proč, ale myslím si, že to tak je. Klasika, naprostá klasika. Když někdo má argument, ale nemá pro něj žádný důvod, ale dobře, tohle to potom strhlo na Twitteru obří debatu o tom, jestli je tohle video správný nebo špatný. Tak si to pojďme rozuzlit. Tohle to video je 100% správný. Jediný, co tady je špatně, je to, že tuhle tu činnost musí dělat YouTuber. YouTuber musí jít a pomoct místo toho, aby se o svoji populaci postarila Amerika a americký zdravotnický systém, který je absolutně rozbitej. Je strašný, že pro mnoho lidí je operace očí, která jim změní život, pouze luxus, který si nemůžou dovolit, ale to
Jo, prostě zdravotní pojištění v Americe, no, klasika. Jako tady myslím, že ta operace by tě asi taky docela dostála, nejsem si jistý. Ale to bohužel smutný, že to není nic automatického, když už třeba to zdravotní pojištění platíš. V žádném případě není chyba mistra Beasta. On je naopak ten, který tenhle ten problém aspoň částečně řeší. Ale potom přijdu nějaký odborníci z Twitteru a začnou ho hejtovat za to, že měl pomoct 10 000 lidem. A že to neměl točit, protože když to točí. To je klasický Twitter, to je jako reálně na Twitteru není nic jinýho, než lidi, co jsou ubrčení a furt se něco stěžou. To máš úplně to stejně jak Facebook. A bohužel jsou to ty samý tweety, co dostávají nejvíc lajků ze všech. Jsou to ty, co nejvíc vynikají. Bohužel, no, je to tak. Já když jako něco takového na Twitteru vidím, tak vždycky se přesto snažím scrollovat, nečíst to, nevědomovat tomu nějak moc pozornost, aby mi to podobný s***y nedoporučovalo, ale... Vždycky se to k tobě nějak dostane. Točí, tak to znamená, že to nemyslí od srdce. On to točí kvůli tomu, aby vydělal ještě víc peněz na pomoc. Je to X, nebudu tomu říkat X. Ne, je to Twitter. Já se nechodím dívat na X videos a nechodím se na X číst tweety. Co chodím v tom případě číst? Kvíty? Nebo co to jako je? Dalším lidem. Znova, tohleto video nevydělá ani korunu, protože všechno jde zpátky. Dokonce v popisku je i odkaz na nadaci, která se jmenuje See, jako vidět, která už převážně díky Jimmymu provedla 21 000 operací. To je fakt úžasný, co tohleto jedno video dokázalo. Ještě tomu si vemte, že nejenže Mr. Beast na tom vůbec nic nevydělal, zároveň ale i hodně prodělal. Je to 1000 operací. Víte, kolik stojí operace v Americe? I kdybychom si vzali a udělali úplně tu nejnižší cenu, co existuje, a to je 10 000 za jednu operaci, což si myslím, že je úplný nesmysl, tak tohleto všechno stálo 10 000 000 korun. No a pravděpodobně každá operace stála mnohem víc. Možná to je 50 000 českých korun. Tím pádem by ho to stálo 50 000 000 korun. On se rozhodl, že si za 50 000 000 korun nekoupí obří vilu na Floridě, ale že koupí operaci 1000 lidem. A potom přijdu nějaký tej... Kámo, ta vila vypadá mega dobře, to mít, hele sorry, mít 50 000 000 korun, tak si koupím tu vilu asi. Ten neumytý slizáci z Twitteru, který žijou u svojí mámy ve sklepě a... Holy, jak based tady až, ty vole, super rozjel. Drapne první neumytí slizáci a pak, že bydlí u mámy pořád, lol. A hejtujou ho za to, jaký dobrý činy udělal. Jaký člověk by tohle to mohl vůbec vymyslet, že to je špatně? Jako ano, znovu, je to blbá situace, že tohle to musí dělat nějaký youtuber a musí z toho dělat video, ale kdyby to video neudělal, tak ty lidi vůbec nevidějí. Ty lidi teďka nevidějí. Pane bože. Tak lidi nadávají na to, že jsou ti lidi vlastně ponižovaní v tom videu, že Mr. Beast je ten, který má ty peníze a má tu možnost jim dát ten znak, že se hraje na nějakýho poloboha. Co je tohle za blbost? Mají ty lidi, kteří tohle píšou... Vůbec nějaký život? Nebo jenom se jenom přemýšlej, jaký hate vymyslet na jednoho z nejhodnějších youtuberů, co existuje. No a taky se objevili další nevidomí lidi, kteří v tomto videu nebyli a ti začali komentovat, že ne všichni chtějí mít zrak. Nikdo vás nenutí ho mít, že jim... Ne všichni chtějí mít... Kamo, to je to stejný, jako bys řekl. Ne všichni lidi, co jsou tlustí, chtějí být hubený. To je úplná s***čka. To fakticky není pravda. Kdyby si přišel za jakýmkoliv člověkem, co má nadváhu a takhle mu dal dvě pilulky, nic ho nebudou stát a jedna pilulka je, už nikdy nebudeš mít nadváhu a budeš hubenej nebo mít nějakou lepší postavu a druhá pilulka je, můžeš mít navždy tu nadváhu. Každý člověk si vybere tu pilulku, že může mít nějakou lepší postavu. Každý člověk. To samý lidi, co nevidí, každý člověk by si do p***le vybral tu pilulku, aby viděl. Co to je za nesmysl prostě? Já, jako lidi, co... Hele, lidi, co tady tohleto píšou, tak samozřejmě nikdy neměli takovýhle problémy, že by třeba byli slepí, nebo měli nějaký horší zrak. A nebo v tom případě té nadváhy, tak to je to samý, to jsou třeba lidi, co tu nadváhu mají a jenom jako koupujou. Jenom aby jako za sebou nemuseli nic dělat, tak mají v sobě takový kópium systém, aby si odůvodnili, proč vlastně jim nevadí, že jsou tlustí, protože ve skutečnosti oni jsou takhle šťastní, přitom v realitě nejsou a kdyby měli tu příležitost mít lepší postavu lusknutím prstu, tak to udělají kdykoliv. Vyhovuje být nevědomý, OK, tak na tu operaci nechoď. Myslíte si, že Mr. Beast někoho nutil k tomu, aby na tu operaci šel? Já si myslím, že to, co on tady v tom videu udělal, je neskutečný. Vemte si, že někdo celý život nevidí a najednou
vidí. Kdy to je úplně jako zázrak skoro. A on to potom udělal tisíckrát. A to jenom v tom videu. Podobný komentáře byly i u videa, kde pomohl tisíci neslyšícím lidem poprvé v životě slyšet, kde ty lidi třeba poprvé slyšeli, jak zní jejich mámy hlas. Zjistili vůbec, co je hudba, stejně jako nevědomí lidi zjistili, co je umění nebo co je barva. Tady u toho videa bylo taky zase strašně moc hejtu a asi to ani nestojí za řeč. Mr. Beast má ale celou nadaci Mr. Beast Filantropie, kde pomáhá například lidem, kteří nemají peníze na jídlo, dát jídlo na stůl a co. Se mi líbí, že tam vždycky odkazuje pak odkazy na ty charity a hrozně moc lidí tam posílá pak přes to peníze a je to takový snowball efekt, čím víc lidí to má, tím víc lidí díky tomu posílá peníze, což je hrozně nice. Dělá hrozně moc úžasných věcí. Většinu těch peněz jeho nadace má díky tomu, že lidi vidí jeho video, jak někomu pomáhá a potom v popisku mají odkaz na donaci a oni pošlou peníze do jeho nadace. Na donaci? To budu používat. On potom pomůže dál. Myslím si, že v těch videích je reálně třeba 10% tý celkový pomoci, kterou on dělá. A ještě k tomu, jelikož tyhle videa mají stovky milionů zhlédnutí, tím inspiruje další lidi, aby taky pomáhali jakkoliv můžou. A nejen to, myslím si, že on má takovej zásah, jelikož to je jeden z nejvlivnějších lidí na celém internetu, že může inspirovat i velký korporace, může inspirovat milionáře a miliardáře, kteří si třeba konečně řeknou, tyjo, stejně za 50 let umřu, k čemu mi budou ty peníze, až budu mrtvej, dám je na něco dobrýho. A taky je možný, že dokonce i inspiruje vládu, protože díky tomu je teďka na ní strašný tlak, kde lidi vlastně si uvědomujou, ono to není tak těžký, když má někdo peníze, tak prostě může tuhle tu dobrou věc dělat. Proč nepomáhají politici víc, proč nepomáhají miliardáři víc a pouze si kupují tisíce aut a soukromí tryskáče? Proč nepomáhají obrovský korporace, jako je Coca-Cola, Samsung, Apple, Amazon víc? Vždyť oni mají tolik peněz, že se v tom můžou všichni utopit. A tohle to vlastně jim začne docházet, když viděj, že to může dělat i nějaký. A já si nemyslím, že jim to začne docházet kvůli Mr. Beastovi, spíš jim začne docházet, jak moc lepší PR z toho můžou mít a jak moc jako to pro ně může být zisk i tady z tohohle hlediska. Což samozřejmě, jak říkám, na tom není špatně a je to jedině dobře, pokud to takhle víc lidí donutí poslat víc peněz, to je jako jedině dobře. Taky youtuber, který ano, má hodně peněz, ale nesahá ani pokotníky těm největším hráčům a nejbohatším lidem a nejbohatším firmám. Myslím si, že Jimmy by klidně mohl ukončit světový hlad, vylovit všechny plasty z oceánu, ukončit globální oteplování, ale stejně by se našli ubožáci, který by ho hej. Tam reálně Mr. Beast by mohl přijít, vynaleznout lék proti rakovině a lidi by ho hejtovali za to, že to neudělal dřív. Hejtovali, protože jsou lidi, kteří hejtují úplně všechno a všechno nesnášejí. A myslím si, že to u nich plyne hlavně z toho, že prostě nemají rádi sami sebe a tak potřebují kopat všude okolo sebe. Kor, když vidí někoho úspěšného, který pomáhá hodně lidem a dělá hodně dobrých věcí. Určitě mi napište, co si ale o této všem myslíte vy, protože mě tady situace přijde absolutně absurdní. Děkuji za sledování a uvidíme se u mého příštího videa nebo nějakého jiného, co na kanále už právě teďka mám. Zatím čau! Nice, ale tohle bylo velmi fajn Tadeáš video. Až skoro magické Tadeáš video. Takže nice, ale dávám like, myslím si, že je hodně pěkně řečeno a jako myslím si, že to je dobře zhrnutý, že lidi, co tady tohle hejtěj, tak prostě reálně nemají co dělat a hejtěj to úplně, ale úplně zbytečně. Klasika. No jo, ale korporáty to dělat nemusí, toť vše, samozřejmě by mohli, ale nemyslím si, že to je tak easy říct, že mají tolik peněz posílat na charity. No jasně, že to nemusí dělat, nikdo to nemusí dělat, já si spíš myslím, že to je jenom jako taková message, že když to budou dělat, tak z toho můžou mít i víc, než jenom tu pomoc pro tu charitu, což samo o sobě je samozřejmě jako skvělá věc. Takže jasně, jako nikdo by k tomuhle nikoho nutit nemusel, myslím si, že akorát fajn, když lidi z toho uvidí i ten širší obraz, to ukazuje Mr. Beast, že hele, když tady pomůžeš, tak to může mít fakt jako o dost větší vliv, než si ve skutečnosti myslíš.